Je teplý jarní den před 66 miliony lety a k Zemi míří asteroid velký jako Mount Everest. Vzduch, který pod sebou tlačí, se ohřívá na teplotu vyšší než teplota Slunce. Hornina v okolí dopadu se stává plastickou, téměř jako voda. Šoková vlna zní celou planetou, jako by byla zvon. Ale tohle dinosaury nevyhubilo. Jejich zánik byl mnohem pomalejší a bolestivější. A to nemluvím o největší tsunami, kterou svět kdy poznal. Ta bude následovat zanedlouho. Připravte se na pořádnou jízdu. D-0. Asteroid právě dopadl do oblasti dnešního Jukatánského poloostrova. Měřil okolo 15 kilometrů. Byl větší než Mount Everest a sahal by do vyšší výšky, než dnes létají komerční letadla. Katastrofa, která následuje, je nepředstavitelná. Zhruba 8 bilionů tun vážící těleso, letící rychlostí 72 000 km za hodinu, vyvolalo výbuch o síle 300 milionů megatun TNT. Teplota dosahuje až 20 000 stupňů Celsia. A ještě 800 km od dopadu může být teplota vzduchu 100 až 400 stupňů. Žár zapaluje stromy vzdálené 2500 kilometrů. Jak by to asi vypadalo z pohledu někoho stojícího v té době na území dnešního Česka a Slovenska? Nacházeli jsme se 6000 kilometrů od dopadu asteroidu. Dnes je to pro představu díky pohybu litosférických desek víc, zhruba 9000 kilometrů. Máme štěstí. V terénu jsou Ondra s Kyrou, aby to zjistili. Přímo dopad vidět nemůžeme, ten se totiž skrývá za horizontem, ale vidíme záři, která osvětluje západní oblohu. Ani tepelné radiace se nemusíme obávat. Ale to, co mi dělá starosti, není ani tak radiace a ani zemětřesení, které dorazí do 20 minut. To nejhorší nás čeká zhruba po půl hodině. To nám začne padat nebe na hlavu. Doslova. Horniny vyvržené po dopadu, rozžavené do ruda, začnou pršet jako nějaký pekelný déšť. Nebudou velké, v průměru asi jen 2 mm. Ale to bude stačit na to, aby se vzduch začal hodně rychle zahřívat. My si jdeme najít nějaký úkryt. Doufejme, že Ondra s Kyrou našli bezpečný úkryt. I v Česku, 6000 kilometrů daleko od dopadu, to bude ještě hodně divoké. Vraťme se však zpátky do Mexika, kde ubíhají první vteřiny po dopadu Chicxulubského asteroidu. Teplota v okamžiku dopadu vystřelí na závratných 20 000 stupňů Celsia. Tepelná vlna se šíří rychlostí světla a v tisícině sekundy tak zahubí vše stovky kilometrů daleko od dopadu. Ještě 800 kilometrů od dopadu může být teplota vzduchu 100 až 400 stupňů. Okamžitě vzplanou i stromy vzdálené až 2500 kilometrů. V mžiku je do atmosféry uvolněno kolem 300 gigatun síry a 400 gigatun oxidu uhličitého. Množství, které odpovídá 2300 naplněných přehrad Lipno. Část materiálu, bylo ho asi 200 000 krychlových kilometrů, byla vymrštěna do atmosféry. Prší po celé Zemi v podobě žhavých kusů hornin. Kdybychom toto množství převedli na vodu, tak by zalilo celé Česko vrstvou vysokou 2,5 kilometry. Části těchto hornin prší právě i na tehdejší Česko. Zhruba 20% materiálu však zůstává v atmosféře a zastíní slunce jako tmavý závoj, který přináší zkázu. V té samé chvíli se vlna tsunami začíná šířit oceánem a míří k malým ostrůvkům, které v té době tvořily naše území. Hned jak se přehnalo zemětřesení, mělo tu naštěstí sílu jen okolo 4 stupňů Richterovy stupnice. Jsme se schovali pod zem, abychom se ukryli před dopadajícími úlomky hornin. Ale teď nastává kritická fáze, kdy nám může být náš podzemní úkryt osudným. Brzy dorazí vlna tsunami. I tu bude vysoká desítky metrů. Musíme urychleně najít nějaké vyšší místo, ale obávám se, že tu tak vysokou horu nenajdeme. Myslím, že je čas jít domů, Kyro.
Za chvíli začne konečná fáze. Ondra má pravdu. Tsunami, která se nezadržitelně řítí na naši dvojici, bude zpočátku měřit až 5 kilometrů na výšku a dostane se tisíce kilometrů daleko. Stopy této megatsunami byly dokonce nalezeny ve vzdálenosti 12 000 kilometrů od Chicxulubu na Novém Zélandu. Byla tak ničivá, že doslova sedřela a vymazala geologické vrstvy sedimentů z konce křídy. Na těchto místech dnes vědci nacházejí v geologickém záznamu prázdná místa nebo chaotické směsi starších hornin. Tsunami dokončí prvotní dílo zkázy, ale někteří dinosauři jsou stále naživu. Jaderná zima je však neúprosná. Teplota klesá z příjemných letních teplot o neuvěřitelných 26 stupňů a bude se držet hodně nízko ještě dalších 16 let. Co je však ještě neuvěřitelnější je, že teplota oceánů podle některých studií klesla z původních 21 stupňů na mrazivých -15. Dílo zkázy dokonávají sopky, které se nyní hromadně probouzí, aby dinosaurům zasadili poslední ránu. Vymírá 75% tehdejších druhů, včetně ikonického Tyrannosaura a Triceratopse. Dinosauři přestávají existovat. Tedy alespoň ti neptačí, protože ptáci žijí dál a stávají se jedním z nejrozšířenějších živočišných druhů na Zemi.